Vysočicko. Můžeme jít na jahody, na huby. No fakt nevím, jak to tady dělají, když se tady potkají dva. No tak normálně tady za hnačky krají jeden druhý, no vidíš to. Ale tady je to širší, ale. No, tak to prostě má být. Vždycky se potkají dvě auta jenom když je to širší. Jinak to nefunguje. Palma. Skvělý. Musím představit, že to bude jednosměrka. Není. Jak to může být jednosměrka? Kde máš druhý směr? Z druhé strany ostrova, nebo za... To chceš urobit? Další auto jede. Jo? Aha, to jsem zahlídl. No vidíš, znovu je tady, jo. Vychádza všetko. Seafield. Zrečo potřebujeme benzínku. Já myslím, že aj ta navigace by to poznala, ne? Jako kdyby si jel naopak, tak ti to něco řekl, Tam klepne, je tak ne? jo. Ale musí to tam být zaznačený jako jednosměr. Ale když to není zaznačený, tak to není. Tady doleva. Bacha, bacha. Čože? No, jasně, Ale tady máš 4 dvoru. kilometry. Co? Pěkně pomaličky. Dvoru. Potom to budeš mít tež asi dvojsmerku, tak bacha na auta. Si robíš piču, ne? Kurva, s tou navigáciou pojebanou. Tak tu už na navigácii Máš tam sa... zapnutý unpave v celej No, no. cesty? Tu sa vykašľa na navigáciu, ideme k moru. After 400 meters, turn right. No tak ďalej ja nejdem, ale ja mám nízky podvozok. Keď sa pozrieť do mapy, tak tu ideš k moru, tá cesta. No ale čo to je za cestu, chápeš? Tak ja mám nízky podvozok, to si Tak jdeme někam jinam, no, tak po pěšky nedojdeme, to jsou 4 kiláky ještě.